Tak, drazí přátelé, tolik krásných myšlenek jsme slyšeli v dnešních čteních. Vemu to odzadu. Evangeliu Ježíš prožívá velké drama, protože už si neviděli rady, tak Ježíše chtěli nařknout, že se pomátel na rozumu, že je posledlý zlým duchem. A to bylo tak vážné, že dokonce použili k tomu i jeho rodinu a nejbližší dokonce jeho matku, aby mu domluvili. A Ježíš krásně, všimněme si, za jakým lásku a taktem s nimi diskutuje. Používá podobenství, tak aby jim ukázal, že nemůže být posedlý zlým duchem. Naopak, on je ten, který uzdravuje druhé od posedlosti zlého ducha. A potom, jak se někteří milně domnívají, že tu matku svou odbyl naopak. Pokud pořádně budeme naslouchat a chtít pochopit význam toho textu, tak oni vyznamenal. vyznamená. Každý, kdo plní vůli Boží, to je můj bratr, má sestra i matka. A kdo tu boží vůli nejvíc naplnil, než právě Maria. No a druhé čtení, také krásné. Slyšeli jsme tam slova Apoštola Pavla, která jdou trošku proti logice toho, co prožíváme. Říká, neklesáme na mysli, Tělo nám sice chátrá, ale duše se den ze dne zmlazuje. Nebo dnější lehké břemeno utrpení zjednává nám nad každou míru věčnou tíhu slávy. Protože nám neleží na srdci věci viditelné, ale neviditelné. Ano, tělo nám chátrá. A s tím se musíme smířit, i když je to těžké. Těžko se s tím člověk smířuje, a jako by si chtěl pořád dokázat, že je mladý Jura, vidíme, jak to je i u těch mužů, když mají nějakých 40, jak se ještě chtějí dokázat, že jsou mladí chlapy, hledají nové partnerky, mladé, ale i u žen to bývá podobné. Prostě vyhlazují vrázky a nevím co všechno, aby nebylo vidět, že stárnou. Ale to se nedá zastavit. Možná pár roku to člověk může jaksi ošidit, oklamat, ale všichni musíme zestárnout. Ale co říká svatý Pavel, naše duše se zmlazuje. Protože ve vztahu k věčnosti vlastně nestárnem, ale mládnem. Protože ta úsečka našeho života se zkracuje. Ubývá nám těch dnů, které nás jak si dělí od věčnosti. A svatý Pavel krásně končí. Víme totiž, až bude stržen stan, ve kterém tady na zemi bydlíme, že nám Bůh dá obydlí jiné. Ne, dym, ne dům udělaný lidskýma rukama, ale věčný v nebi. V ráji. A do ráje se pojďme podívat i. S tím dnešním prvním čtením z knihy Možíšovi, kdy jsme slyšeli o hříchu prvních lidí. Hříchu Adama a Evy. Hříchu našich prarodičů. Adam, jak víme, je otec všeho živého, Eva, nositelka života. Všechno je takové hluboce symbolické. Bůh je stvořil pro lásku. Z lásky pro lásku. A dal jim úplně všechno. Byli šťastní, byli v ráji. A dal jim kus sebe. Říkáme, že byli stvořeni na obraz Boží. My známe spíše to opačné, když je někdo pod obraz Boží. A oni Přesto se postavili proti Bohu. Dokonce chtěli být Bohem. Je to zvláštní, že to Bůh dopustil. Ale dopustil to, protože je láska. Láska, která předpokládá svobodu. Neříká Adame, Evo, tady máte celý ráj. Musíte mi být za to vděční, musíte mě chválit, musíte mě oslavovat, ke mně se modlit, uctívat, musíte mě mít rádi. Bůh to nedělá. Všechno jim dál, i tu schopnost lásky, která nás vlastně tak blízko přiblížila k Bohu na jeho obraz. A přesto ten člověk chtěl něco víc. Chtěl být Bohem ten had tam vystupuje v tom příběhu a našeptává, jeste z toho stromu, budete jako Bůh. Jistě šlo o něco daleko většího než strom a jablko. To je jen takové symbolické vyprávění toho zla, které se stalo, že člověk se postavil proti Bohu. A co dělá Bůh? Všimněte si, že Bůh toho člověka neodepsal. To, že Adam, jak jsme slyšeli s Evou, cítili svůj hřích, to symbolizuje i to, jak jsme slyšeli, že poznali, že jsou nazí. Začí se stydět. Tu nejde ani o, to, o tu nahotu jako tělesnou, jako o tu duševní začí se stydět a začni se před Bohem skrývat. Zatímco člověk se bojí a skrývá, tak ho Bůh hledá a volá. A to je obraz toho, že hříchem se nepokazil vztah Boha k člověku, ale naopak. První lidé přetrhali síť vztahu mezi sebou, a také směrem k Bohu. Ale Bůh dává člověku novou šanci. A proto říká, jistě si jedl ze stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst. Tím nechce zjistit, co se stalo, ale chce umožnit člověku, aby se odvážil svůj hřích pojmenovat a přiznat. Aby si přiznal, že Chtěl být Bohem. Budete jako Bůh. A všimněme si, že ten muž Adam toho není schopen. Není schopen se přiznat. A tak svaluje vinu na Evu. A vlastně na samotného hospodina, když říká ženu, kterou jsi mi dal, ta mi dala z toho stromu a tak jsem jedl. Možnost přiznat se dává Bůh i ženě. Ale ta reaguje stejně z zbabily jako Adam a všechno svádí na hada. Zajímavé je, že hada se hospodin už neptá. Ale ze z toho usuzovat, že samotné zlo, jehož je v Bibli had symbolem, je pro člověka do určité míry tajemstvím. Velkým tajemstvím. A tak jaký můžeme udělat závěr z té dnešní starozákonní události, kterou jsme slyšeli v prvním čtení? Každý z nás zapásíme v životě s pokušením prvních lidí, prvního muže, první ženy. Totiž vystačit si v životě sám. Byť být zcela nezávislý. A to nejen na druhých, ale i na Bohu. Prostě si žít, jak mi napadne. A nechceme, aby nám Bůh nebo církev kecali do života. Bohu moc nevěříme, že je dobrý. A tak se ze strachu schováváme za naši domělou samostatnost a soběstačnost můžeme říct bohorovnost. Tak jako Adam s Evou v rajském křoví. A tak, drazí přátelé, mějme odvahu z toho egoistického houšti vystoupit a přijmout bez vytáček odpuštění, které nám Bůh stále nabízí. Když ty člověče chceš být Bohem, já ti ukážu, jak tě mám rád a stanu se člověkem. Stačí, abys přiznal svůj řích A já ti ukážu, jak tě mám rád.